aquí Rodríguez para ti. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. ¡Tacatá, bro! Dale mamacita con tu tacatá. Dale mamacita, tacatá. Dale mamacita con tu tacatá. Dale mamacita, tacatá. Dale mamacita con tu tacatá. Dale mamacita. Ve dnech 22. až 24. května se v jedovnickém autokempu Olšovec uskutečnila již třetí československá Chevrolet Rave Party, kterou tentokrát zorganizovali dva kluby, Chevrolet Club Net a Chevrolet Club CZ. Tedy nejenom klub převážně korejských aut, ale i spřátelený klub převážně amerických vozů. Organizátoři pro účastníky srazu opět připravili spanilou jízdu, a to za pomoci obecní policie Jedovnice. Poté, jak se již stalo zvykem, se konala sbírka na nemocné dítě, tentokrát pro osmiletého Samuela ze Slovenska. I za nepříznivého počasí začaly dovednostní soutěže, jako byla jízda mezi kužely, parkování na přesnost, střelba z kuše a luku. Házení pneumatiky na tyč se kvůli počasí nekonalo. Nejvzdálenějším účastníkem srazu se stal majitel vozu Chevrolet Avalanche, který přijel až z Lucemburska. Organizátoři srazu děkují účastníkům za velmi přátelskou atmosféru a hladký průběh celého srazu, zejména za velkou podporu při prodeji lístků do charitativní tomboly, které se letos vybralo 13 269 korun. Celá částka byla po ukončení tomboly na místě předána rodičům nemocného osmiletého Samuela. Ten se srazu zúčastnil velice rád i přesto, že má rakovinu krve a dětskou obrnu. Bylo vidět, že krásná auta, v kterých seděl, a přátelská atmosféra účastníků mu vykouzlili velký úsměv na tváři. Závěrečné poděkování patří sponzorům, kteří přispěli do tomboly, a také všem pořadatelům, kteří se svojí pomocí podíleli na hladkém průběhu celého srazu. Ani nepříznivé počasí nezabránilo tomu, aby si ho všichni užívali plnými doušky. Již nyní se účastníci těší na další společný sraz, který se bude opět konat v září na Slovensku, a to v Piesočné. Takata, bro!